Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. Čeká nás velká bitva o Marienburg po velké bitvě o Altdorf. Tak, Styrkar to tady zajišťuje v Altdorfu. Koukáme, stavíme přístaviště, zbývá nám odkliknout kolo. Tady bestie a lepkobeři dojíždějí východní zbytky říše. Kyslev se stále brání nájezdům bestií i chaosu. Prák zatím není v obležení, ale to by se mohlo díky Surtovi Ekovi změnit a mohli bychom jít proti Kyslevanům, i když obléhat Prák, jak víme, není zrovna nejlepší nápad, ale uvidíme. Čeká nás jubilejní 200. kolo, teďka koukám. A my se brzy vypořádáme takhle s říší. Co nás ještě, co potřebujeme? Marienburg, Gorsel potřebujeme a Bechafen, to jsme poslali, Kyslev, to jsme poslali naše spojence bestie, Essen, Wurtbad a to je všechno. Dobře, ale dáme odkliknout kolo, uvidíme. Na co se říše zmůže. Kdyby to byl Warhammer 2, tak na mě zautočí obránci, ale vrací se zpátky. A přijel, to je škoda. Posily, značné posily pro něj, se mi úplně nelíbí. Bretonie chce mírovou smlouvu, já úplně mírovou smlouvu nemám zájem, takže si strčte za, víte kam. Bestie vytáhli proti sídlu, to je krásný, to se mi líbí, takže tady vytáhli, Talabheim byl zničen. Uctívači útočí na Kyslev, to je taky krásný. Diplomacie. Z hlediska diplomacie, tady se nám to lepší. Lepkobeři, tady se nám to lehce zhoršuje. Pokřivený měsíc, dohoda o neutočení. Pokřivený měsíc. Přístup, dáme jim přístup. Oni na nás nezautočejí. Oni jsou docela slabí. Spíš čekám, že bych s nima mohl udělat, kde oni jsou. My jsou někde až tady. Nevidím ještě ani. Peníze nějaké máme, ale stavět už nepotřebujeme. Zhola nic, maximálně verbovat pro Surtu Eka. Aby zautočil na Ostrosk. Kyslev verbuje armádu. A já zatím s Kyslevem ve válce nejsem. Můžeme to nechat na bestích. A nám zbývá jen tak odkliknout kolo. Plně nemám zájem asi válčit teďka i na východě a na západě zároveň. To není díky dobrý nápad, jak jsme se přesvědčili mnohokrát z historie. Lepkobeři chtějí dohodu o neutočení a chtějí, abych jim zaplatil. Hele, lepkobeři, co kdyby jsme dali dohodu o neutočení a nezaplatil bych vám ani zlaťák? Ne? Tak ne? Jedno kolo ještě. Jedno kolo a pak dojde k bitvě. K bitvě, která bude zajímavá, protože oni mají převahu, obránci. A to jako úplně není nikdy dobrý, když mají obránci převahu. A víte co? My to uděláme totiž úplně jednoduše neslavně. My jsme měli velkou bitvu o Marienburg a já nehodlám se zdržovat teďka s bitvou o... Teda velkou bitvu o Altdorf, já se nehodlám zdržovat o, s velkou bitvou o Marienburg. A zase přijít dost jednotek, si myslím, že jako vyhráli bychom to asi. Tohle je neskušený, ty obránci, to je v pohodě, tohle je horší, no je to furt jenom trojková zkušenost, nějaký tank, velký meče, ok. Tohle je samozřejmě nejhorší záležitost, ty střelci, ty puškaři na těch hradbách jsou... Tohle je hrozný, tohle by nás ani moc neohrozilo, protože to by stálo na náměstí a tam bychom pak dorazili, to je v pohodě. Jízda, jasně, to je na prd.
průkopníci s granátomety, to může být nepříjemné. My to uděláme neslavně, a vzhledem k tomu, že to je Warhammer 1, ne 2, kde obránci na nás útočit nebudou, tak je vyhladovíme. Úplně jednoduše přiřadíme další ještě oblíjací zařízení. A pět kol. Pět kol a ušetření mnoha životů je, myslím si, že dobrý výsledek. Hlavně nám to hnedka uvolní cestu k průchodu na ty Bretonce. Jediný, co by mě teďka mohlo trošku zastavit, je cigoři. Je ta bretonská armáda, co tam číhá za bukem. Ještě jsem si teda chtěl podívat. Tady byly nějaký ještě ty ekonomické budovy, ne, už nejsou. Tábor vargů. Ne, všechno je to. Tady zbývá ten sněm, no leda. Tohle to je všechno v pohodě, toto na to kašlu. Rychlost výzkumu leda. To mě nějak asi netrápí úplně. To bychom tam pak stavěli něco jiného, tohle třeba. Tábor, tady taky ne, to už jsou jenom jednotky. Dobrý, hele. Jo, tedy to mám Norden. Tak, v pohodě. Aldorf, můžeme vylepšit, to vylepšíme. Každopádně, další kolo. Bude rychlý trošku. Doufám, že to bude rychlý. Není důvod, aby to bylo pomalý. To je prostě taky nesmysl, no. Warhammer 1. Obránce na vás nikdy nezautočí, i když je v přesile. Vys tady. Prostě to by měl. Jakmile třeba je v přesile, nebo je to vyrovnaný, měl by zautočit. No měl by zautočit, protože když nezautočí, tak já ho vyhladovím, že jo, a tu svoji jedinou výhodu o tu přijde. A ve Warhammer 2 prostě útočí kdykoliv. Je to jedno, jestli má převahu nebo nemá převahu, prostě útočí, ale hlava nehlava. Hele, tady už jsou normální budovy v tomhle Aldorfu. Tady už nejsou, to není taky to klasický. No růst bychom měli sem postavit asi. Růst a chtěl by to taky pořádek nějakej. No to víš, že budeš enslave, ale pořádek, máme pořádek. Růst provincie, ty máš růst, to je dobrý, ale nemáme pořádek. Nemáme pořádek, kamaráde. Příjmy z kořisti po bitvě, náklady na verbování jednotek. Tady se ani nemůžu nic verbovat. Máme růst, když už nic. A máme další kolo. Co pak chceš? Jo, bez peněz, jo, mírovou smlouvu. Myslíš jako, že si dáme mírovou smlouvu jen tak. Aniž bys mi cokoliv zaplatil. Na celém světě není dostatek peněz, které by mě přesvědčili k tomu uzavřít s tebou mírovou smlouvu. Jediný, kdo by ti mohl pomoct, jsou tady Bretonci, kdyby vyrazili ti na pomoc, to je. Poutníci Grálu, OK. Kdyby vyrazili s tímhle ještě s dalšíma jednotkama na pomoc ti, tak to bychom jako... to bychom se mohli bavit jinak, dvě kola. Ale takhle máš smolíka, kamaráde. Co, jak to vypadá tady? Bechafen padl, výborně bestie, vy jste prostě, na vás je spoleh. Útok na Kislev, prosím, pěkně, děkuji. Útok na Kislev. Jo, už teďka platí, dobře, tak přitlač. Karlíku, přitlač. To je málo. Takhle by to nešlo, Kájo, hele. Musíš zaplatit víc. Drancování trpaslíků. Výborně.
stáda, počkej, jaký stáda? Spánek mrtvoly, bonus k šelním útoku. Nějaký stáda se blíží, dobře. Tohle postav tady, to je krása, technologie, jasně, tajemství ocely, odolnost vůči magii, síla zbraní, všechna vojska, doba, po kterou se nepřátelské sídlo oblevá, sakra pozdě. Ach jo, to vyjde akorát přesně. Přesně tak jako... akorát. Vyrazíme proti Kislevu. Proč? Já Kislev porazit nemusím. Že jo, mně stačí porazit... co mi stačí porazit? Norsku, jiný norskanský kmeny, říši a Bretonce. A hele, on naverboval, no ne, nekecej. Nekecej, naverboval má prvnou armádu. A on naverboval vidláky, ty vole, devítkový rolníci. To je krása. My nemůžeme nic to, my nemůžeme nic dělat, my potřebujeme ničit. My potřebujeme ničit, jo, já jsem musel zastavit drancování trpaslíku, abych to mohl vyto, jasně. My teďka budeme kuron, to, takže tohle to, na to zautočíme hnedka potom. Oni už dostávají na... Jo. Příštím kole. No počkej, bude se to stahovat i na toho pitomýho Karla, anebo se to nebude stahovat na Karla? To se stahovat jenom na tyhle ty joudy. Uvidíme. No, každopádně každá pomoc je vítaná. Když z těch regimentů tam zbyde jenom takové malé nic, tak se mi to taky bude líbit. No, v podstatě Norska tak nějak končí lehce jako bestie. Myslím tím ta kampaň, kdy Bretonci ještě ani neplatí, ty bláho. Ale vydávají se možná na pochod, sakryš, musíme to dokončit asi. Kdy prostě už je to pak takový odklikávání a... mám víc jízdy nebo vlků? Asi jízdy. Myslím, že jízdy. Ty ne, ale... Dragult. Určitě. Ještě někdo? Ne, to je jenom jeden. Jo, to dobře, jenom jeden. Okay. No nevím, jestli finally fight. Všichni dostávají ztráty. A vždycky tam byla ta značka tady. Nebyla tam vždycky ta značka, nebo je tady? Tady je. A nebyla i v tom. Nebyla, co? Já měl pocit, že byla vždycky v tom bitevním rozhraní. Tihle to neschytávají, protože ty nejsou součástí sídla. Jak to vypadá teďka teda? Se pohlo jenom o takový kousínek, no my budeme dál obléhat. Budeme dál obléhat, tenhle ten Jouda je v jakým postavení? My možná nebudeme dál obléhat, on zautočí na Troga. Šajt. To není dobré. To není, kámo, dobré. No, tak zautočíme. Tak zautočíme, no, tak přece jen bitva bude. Snad by to mělo být lehčí teďka už, uvidíme. Budeme to bojovat! Točíme se dokola, sakra. Myš byla. Na okraji mapy. 30. To je hezký, si myslím. Necháme to. Nebudu riskovat. Norská!
Já jsem mohl samozřejmě ještě při tom čekání, že jo, stavět další věže oblíhací. Problém je ale, že já nemám jaksi tolik té pěchoty. Už teďka ten Wulfric už má jaksi veškerou pěchotu v oblíhacích věžích, což zbývá jediný lovci. Dokonce i tyhle lovci s oštěpy jsou v oblíhacích věžích, což se mi nelíbí. Možná ho dokonce vyndám z toho, já nevím. Ale no a zrovna berserkři jedou ty bláho s tím. To není dobrý nápad, aby berserkři jeli. To není dobrý nápad vůbec, ale. Takhle. Protože nemají žádnou obranu, že jo. Protože já ještě, co je hlavně dobrý a co dělám samozřejmě vždycky, je, že ta jednotka, která ve věži autočí a vysadí se, tak pak je podpořena další pěchotou, která je za ní. A to já teďka nemám tuhle možnost, takže protože ta jednotka, která vyleze na ty hradby, tak na ní většinou útočí dva regimenty najednou. A to není dobrý. A u mě teďka bude strašně záležet na tom, jak rychle se dostaneme skrze hradby. Protože to bude teďka zásadní. Ale jo, prosím tě, všechno to budeš dělat. Budeš ničit, budeš plenit, budeš zabíjet. Neboj, všechno bude, všechno bude. Šéman. No, ani Wulfrika tam nemůžu poslat. Proč? Proč tady není tlačítko se sednout z koně? Ty jediný nemáš koně, tak ty půjdeš nahoru. Šémane, ty šémane. Ty jsi taky šéman. Dobrý no, tak kde nám přijdou posily? Zleva spíš. Tak jo, tady. Ne, hele, vy půjdete takhle a vy půjdete k ním, protože jste slabší. Ne, počkej, kde jsou? Vy jste tady. Šajt. Tak to uděláme jinak. Jo, tohle město je naše. Takhle. Tak. Dělej ty tam dojeď, protože ty jsi fakt ty branidla. Pěchotu od Troga asi pošleme se podívat na hradby s žebříkama. To má takový dosah, to je blbost. Letí koule. Letí dál. A někomu rozbila komín. Ty vole. Jo, tohle není dobrý. Jdeme dopředu. Tak. Posily. Zde. Zde jsou posilí my posily. Pošli posily. Utočte sem. Pošli. Velká armáda trolů se zde nachystá. Ty krás, to bude trolů. To je hustý. Psi, vlci a jiná čtyřnohá havěť sem. Vozy, připravte se sem. Jízda. Sem. Vajvrna, ne, Manticora vlastně. Na hradby, okamžitě. Lovci, lovci, běžte třeba sem, to je úplně jedno.
Na vás nezáleží, lovci. Chlípníků, nazdar chlípníků, to jsme se dlouho neviděli. Pojď sem, pojď na hradby, rychle. Ty kamaráde, co máme za kouzla? Tady, mi se zdá, že máme tolik kouzel a že určitě nevyužívám. Tak, vír, jo, to je až ale na blízkost. Takže nic, zkáza temnota velení, to jsou debuffy, silnější proti boje hrdinům, silnější proti jednotkám 50 více mužích, to nemají. Ach jo. Tak, tebe způsobuje zranění kouzel, no, bylo oblast. Jo, to je ta hořící hlava, no to potřebujeme více jednotek na to. Rune of Match, já myslím, že všechno zatím tak nějak jako čeká. Ty moždíře a rakety, ty mě docela začínají štvát, ale bohužel musíme vydržet, protože hradby jsou stále nedotčeny. Jo, spíš hradby, brána. Tak, pojď sem, můžeš. Je tam třeba pomoct v tomhle ohledu. Ty se zastavil tady, proč? Že sešleš to někdy? To nemůže se slot na hradby. Tak, máme nějaký buffy? Máme něco na podpoření? Nemáme nic na podpoření. To znamená, dáme něco na nepodpoření nepřátelských jednotek. Tohle to. Hele, počkej, Meleku, nazdar chlípníku. No vidíš to, ty, kde jsi tady vzal? zraní, způsobené zbraní. Tak a to je všechno. Už jsme zase... No počkej, to mi nikdo neřekl, že otevřeli bránu. Vpřed, hordo, mamute, vpřed, sakro, kde jsi, mamute, ty blaho, to mi nikdo neřekl, že oni vám otevřeli... Oni nám neotevřeli bránu. Brána je otevřená a tank střílí skrz bránu, otevřenou bránu. Ale já nemůžu projet. Protože ta brána je technicky zavřena. Ale je vlastně otevřená. Co to je za hrozný nesmysl? Nevím. Ale začíná mi to štvát. Zautočte na ně! Na ně! Mantikoro, blbče, pryč, to měl být překvapivý útok. 10. 20, taky, že se to neaktualizuje při tom, když to mám otevřený ten tooltip, ale... Já myslím, že mamut půjde až jako druhý Wulfric s Trogem na tam zautočej čelně. Bohužel už nemáme magii. Berserk si císařovo kladivo Volkmar, samotný Volkmar tam je. Volkmáre. Oni nám útočí dozad s halapartníkama. Co to je? Co to říkáš? Jakože brána byla zničena? Tak rychle? No počkej. To jako jsme si nedomluvili, že to bude dělat takhle rychle. V tom případě... Vezmeme naše válečné vozy, nebo... Takhle projedeme. Chvilku to pustíme, ať se rozjedou. A dáme všechny troly.
tím se rozpohybuje celá masa našich bestí, našich válečníků. Před hordyme! Jízdu zatím necháme v záloze. Oštěpaři tady chcípaj. Jdeme na ně, Throgu. Na Helmuta, z Wulfriku zab Helmuta. Ten tank nás tady blokuje. Jízda se rozjela. To je hezké. Co ti dáme? Rychlost, vitalitu. To by bylo fajn, ale... Co takhle obranu zblízka nižší? Wulfriku, a to by bychom dali co? Jo, oni se rozjeli všichni, OK, tak to jo. A ještě bychom ti mohli dát tohle. Tak. To je hroznej nesmysl tady. Oni se nás snaží vytlačit. A... Jo, trošku jsme to tady zablokovali. Mamute? Můžeš na moment? Bych to mohl třeba označit si takhle, že jo, už. Takhle. Ještě co jsem si chtěl označit? Jízdu, že jo? Nebo ty vozy. Jasný. Třeba jedničku, to je jedno. Tak, pěchota na hradbách zvítězila easy peasy. Lemon squeezy. Tím pádem ty bys mohl zaútočit třeba na tyhle ty dělbuchy. Ty puškaři mě tady trošku vadějí. Ty mě tady hodně vadějí. Zkus to. Za to nic nedáš, maximálně svůj život. Tak, tady to vypadá, že jsme to zvládli. Na Luminark se útočí. Kolik máme? 11 máme, to nic moc. Vylezte nahoru, hoši, teda v tom případě. Ty seš na koni, že jo? Jasně, ty máš blbý. Ty kde není na koni? Ty nejseš na koni. Jenže ty tam, ty jsi nějaká bestie, ty tam nevylezeš. No, nevyleze tam. Neumíš lézt? Vy, hradby. Tak. Brána je totálně tady... Totálně, ale zablokovaná. Všichni se snaží dostat dovnitř. Trok to tam řeší. Trollové to tady řeší. A jeden padl. Ajta krajta. To jsou... Kde je Throg? Tady je Throg. Myslíš, že sešleš nějakou střelu magickou? Jo, vypadá to, že něco se sílá. To je zbytečný, kde je Wulfric? Tak, posílíme tě. Určitě ještě tohle. A určitě ještě tohle. Tak, vozy vpřed, nablízko, vozy, dvojka, vpřed. Mamute, tebe dáme jako trojku vpřed. Dvojka, na ně, na velké meče, dvojka, probijem se, honem, jízda, probijem se. Mamute, dopředu. Hahaha, trolové to tady, what the fuck. Luminark, nebo co to je? Luminark. Ten odjel z hradeb, ten už je docela kaput. Kde máme Manticoru? Jízdu mi vražděj. Zap ho. Ta jízda se mi nelíbí teda. To mi teda povraždili úplně. Mamute, pojď. Jízda. Pojď. Na ně.
Kde je Throck? Throck je nesmrtelný normálně. Vítězství. Tady to bylo masakrózní. Hrad bychom dobili úplně v klidu. Tady nás teda zmasakrovali těma zase raketama. Ale tady to bylo masakrózní. Nakonec Throck to tam... Oh, jak se raduje. No, raduje. On tam spíš se snaží zadupnout nějakýho parchanta. Mě zajímalo, kolik zabil Throck 24 jenom. Mamut 80. To je krutej mamut. Dobrý, ukončíme bitvu. Rozhodné vítězství. Přesně tak. Žádné vyrovnané síly to teda nebyly. Jak naznačovala hra. Bylo to jasné vítězství. Na hradbách se bojovalo nejvíc, 115-64, 218 berserkři, super záležitost asi to dát na ty hradby, do těch věží možná. Mamut, paráda, trolové, jo. Tahle jízda dostala teda na budku, že tam stáli. No tam, prostě když sídlo jako Marienburg má jenom jednu bránu, tak těžko se využívá armáda, která je převážně stvořená z jednotek, který musí projít bránou a ne, prostě nemůžou jít na hradby. To je pak těžký, no. Výborně, rozhodné vítězství, poslední velká bašta říše padla. Jediný přeživší Volkmar se pokusí utéci, ale myslím, že Throgovo vojsko, které je na tom velice dobře, tak jej dostihne a dorazí. Jenom se podíváme na nějaký ty... Tohle mě štvalo na jedničce Warhammeru, že to neukazovalo prostě ten počet zabitých rovnou na tom, jak při tom nahrávání Volkmar, a že při nahrávání se nedalo přepínat na jednotlivý armády, který se účastnili bitvy. Dělobuchová salva 66, no jasně, no, ty stroje, ty mi dali 23, 29, 36 luminár, ty tam bojovali s těma oštěpařema na těch hradbách. Ale pěchota jako jeho... Ta byla oslabená, tahle pěchota totálně vynulovaná, to byly posily, ty přišly pak až. Všechno vynulovaný, mamut teda 86, trolové 26, 35, 34, mantikora 29, co ještě útočilo, vozy 32, 12, 20, takové hezky rozdělené, to je Wulfric 58. Zajímavý, že když se to nahrávalo, tak to ukazovalo, že tihle neudělali nic, nikoho nezabili. A oni tady uvádějí počet zabitých a zajatých vojáků. Takže 7 zajatých mají oba. Jo, u mamuta to ukazovalo 80, a to bylo jenom zabitých. A ještě 6, mamut sám zajal 6 vojáků. Mamut normálně je tamhle přivedl ke zdi, dal jim pouta a zajal je. To dává smysl. 24 Throck. No, Throck bojoval s velkýma jednotkama. Paráda. Budem to krást. 38 tisíc je docela hezký, jako. 38 tisíc se mi líbí, ale... Já chci mít hodně peněz, ale za ně. Zdržíme se, ale přece jen... se nedá nic dělat. Tak, jo, tohle je fajn, problém je tohle. A je trépl, je la baguette. Ano. přesuneme se sem. Tak. Přesuneme se hlavně sem. Ano, výborně. Doplníme, ještě v tomhle kole doplníme... Budíky, pokřivená architektura, ne, ale dáváme tohle. Tady nic. Chlípníků, vysávání moci, tak, to je všechno. Paráda, 63 tisíc, to je krát. Takové dramatické zabubnování, přesně akorát tak na závěr dílu. Takže, Marienburg bude zničen, vyplněn. To by nám mělo přidat jedny z posledních bodíků, takže budeme na 90, takže ještě Kuron, který jehož obrana je solidní, ale to nic neznamená. Dobijeme to, nebo vezmeme Gorsel ještě cestou, vezmeme asi Gorsel.
Uvidíme. Uvidíme. Každopádně, tohle to bude brzo konec říše. Zbývá jedna, dvě, když nepočítáme Marienburg, tři, čtyři, pět sídel jim zbývá, co vidíme. Šest, sakra. Kolik mají sídel? Kde jste? Deset sídel, sakra. No, tak to je ještě dlouhý příběh. Ale příběh, který se bude psát až v příští epizodě, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.